Svory společně s naším Tomášem Zdonáčem, autorem. Po dvouminutové zkoušce vám tady předvedeme, co jsme vůbec necvičili, ale vypadá to, jako kdyby jsme to cvičili léta. Tahle to bude taková s vějířem trošičku do Španělska. Kdo má vějíř? Jestli jste si přinesli vějíř, tak ho vytáhněte a můžete se ovívat. Tělo svraštěné a chmurné, oko vpadlé, žoucí, spurné, strůle zří v černou zem. Od rána až k ránu, žál svůj topí v čpánu, od noci až k noci, den co den. O tom, co jej hněte, co jej moří, s nikým nezdílí, nehovoří. Je měn. Zatím v jeho statku, vše se chýlí k zlatku, hospodáři jí vydal čeledi. Kdo nevám celém, svému podstatku si želém, kdo jej podědí v nedaleké době. Holubice sobě na stateček milý přivedla, štěstí z jejich očí se na něj smálo, že se dařilo, že mu přálo, kam jen pohlédl. Srdce ženy bratké je třeba štěstí sladké, holubici mu uchvátil. Šel z pustého domu a tak dále, žešmanko, to je, co to tady vidím.
mu vrátil. Vyšel z pustýho domu, slova neřek, co dělal nikomu, když se nevrátil. Kde si pěníč bánek, zvolil sobě stánek, jenom pije a volá, prosím! Zkouší čvánku utopiti, smutek nebo živobytí, jí navzdory a všem. Tak jo, tak holka, no. Tady jsou to samý holky nakreslený, tak holka. Holka, nechoď ze světnic.
Jmenuje se.